Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Rychlík číslo 924 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 0 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 2 minuty přijel k nástupišti číslo 1 na kolej čtvrtou. Rychlík číslo 924 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží. Odjede z nástupiště číslo 1 koleje čtvrté. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte na nástupiště číslo 2 do osobního vlaku číslo 5834 linky S2 společnosti České dráhy směr Praha Masarykovo nádraží. Přestupujte na nástupiště číslo 3 do osobního vlaku číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy směr Mladá Boleslav město. Přestupujte na nástupiště číslo 3 do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy směr Jičín. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Rychlík číslo 1311 linky R23 společnosti RegioJet ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 16 minut přijel k nástupišti číslo 1 na kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín. Pravidelný odjezd 16 hodin 18 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 15816 linky S21 společnosti České dráhy ze směru Jičín. Pravidelný příjezd 16 hodin 44 minuty přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6051 linky S31 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město. Pravidelný příjezd 16 hodin 51 minutu přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Přestupujte na nástupiště číslo 1 kolej 2 do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy směr Kolín. Na nástupiště číslo 1 druhé koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Kolín. Pravidelný odjezd 17 hodin 1 minutu. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 15816 linky S21 společnosti České dráhy ze směru Jičín. Pravidelný příjezd 16 hodin 44 minuty přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Stanice Nymburk, hlavní nádraží. Rychlík číslo 931 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 53 minuty, který dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 55 minut přijel k nástupišti číslo 1 na kolej 3. Rychlík číslo 931 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Odjede z nástupiště číslo 1 koleje 3. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
Přestupujte na nástupiště číslo 1 kolej 2 do osobního vlaku číslo 5833 linky S2 společnosti České dráhy směr Kolín. Přestupujte na nástupiště číslo 3 do osobního vlaku číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy směr Mladá Boleslav město. Přestupujte na nástupiště číslo 3 do osobního vlaku číslo 15823 linky S21 společnosti České dráhy směr Pěčín. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 nastupujte do osobního vlaku číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město, pravidelný odjezd 17 hodin 4 minuty. Osobní vlak číslo 6054 linky S31 společnosti České dráhy ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město odjede z nástupiště číslo 3. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu.